My jsme se mohli ještě chytit pět bodů od Bidžova. Připravovali jsme se na to. Poločas vyrovnaný, prostě jsme neproduktivní vepředu. Je vidět, že na tu divizi je to velký sousto pro hráče. Turnov ne, že byl o tolik lepší, ale prostě na branky. Naše dvě chybí gol a to rozhodlo. Potom se máme 4 kola. Samozřejmě jdeme dál, dostanou chvíli další hráči a budeme právou sezonu. Jeden z těch důvodů byl ten, že bylo to derby, ty kusí do přípravy, bude tam 30 hráčů do přípravy mladých a budeme znova mančá, znova do kola. Takže to. Pár gólů šancí, bohužel jsme nedali, čekali jsme na ten první gól až do nějaké 35. 38. minuty. Myslím si, že ten gól jsme si zasloužili za tu aktivitu. První poločase je jen škoda, že jsme si tak se říkal vypracovali 4-5 gólů šancí, nedali jsme. Je to takový, když člověk je dokáže jednou a vede v tomto zápase v Jizerském derby, tak to taky ušemetí. Druhý poločas jsme začali opět aktivně a myslím si, že jsme dostatko celý zápas měli ve svý režii. Vanová, Golman, na ten gol asi vůbec neměl nárok, protože mě dává trochu trochu suprově. Není škoda, že jsme těch říkám gólů nedali víc. Možná by byl lepší výsledek, takový 3-4-0, i když na druhou stránku mě strašně mrzí, že bohužel se mi budou mít velikánský problémy. Myslím si, že asi to mají spočítaný příští rok a je to škoda, no. Je to škoda, bohužel je to tak, jak to dopadlo a je to fotbal. Říkám, jak minulý rok hrál dobře Maňas, tak teď měl vlastně hrát osobku na Lukáše Brzovýho, který kromě standardek si nekop, takže byla veliká pochvala pro Maňase opět.